Bye.
Podívej se. Come on.
tady měla, Michal, něco. Hára, Peťo, hára. Dobře. Dobře, Sváťa. Natrchal, že ti nedá góla. To na kasu, že jo. Máš to pod kontrolou, teda. Yeah.
Ten ho drží taky. Tyjo, ten. To je hroznej matla, tadyhle, to je 15. To by musel někdo si rozběhnout. Co? Ty vola. Do toho jdeš jak mamelu, pak se divíš, pak přijdeš.